Čo ľudia, vás vítam v ďalšej videu a dneska sme v Battle Cat. A dneska sa podíváme, co je tady novýho. Myslím si, že sa tady nic nezmenilo od posledního videa, protože jsem to nehrál, ale nejsem si jistý. Vyzvedneme si tady zase klasicky Gamata. A koukneme, co dneska budeme dělat. Ok, můžu novou areu. Let's go. A koukneme se, co budeme dělat dneska. Vůbec nevím. Jo, to udělám když tak potom. A koukneme, no tady taky nic nevím. Koukneme se za event. Tak to jsou nahovno eventy. Přemýšlím, jestli to mám nadpad do těch elementálních tady těch. Není úplně špatný event, ale nejspíš ještě počkám, protože není úplně nejlepší. Jo, tak jsme tady hned na začátku, vlastně v tom třetím chapteru, takže asi budeme pokračovat. Myslím si, že bychom to mohli dát takhle trošku na flídek, protože dělat nějaký timelapse, že se necháme někdy do příštích videí. Ale chtěl jsem něco říct, jo. Dneska budeme spíš takhle jenom pomalu farmit. Mohl jsem dát teda speed up, no. To jsem teda mohl jakože, ale nevadí. A to bude rychlý, takže teď ho dáme. Doufám, že Treasure Festival třeba nebo něco. Není, nevadí. Nemá Čínu. Jdeme na Čínku. Na Čínku pěkně, jo. Tak to máme hned z krku, protože to bylo úplně easy špízy tady to. Narvem tam Swimmera. Narvem tam nějakýho artistu pěkně. Mezi tím to takhle krásně vylepšíme dvakrát. A bum, a je to mrtvý. Let's go. Tak, další tady bude Thajsko, nebo Thailand, asi je to Thajsko, myslím. Takže to tam narvem pěkně. Nacpem to tam. Jsem přemýšlel nějakou taktičkou, ale to zatím nemá smysl tady, takže tam naspomu všechno, co mi napadne. Protože prostě tady u těch základních světů tady nemá cenu nic vymýšlet, protože to je jako jednoduchý porazit. Dál už to potom bude lehce těžší, ale to uvidíme, kde se sekneme. Doufám, že se nikdo nesekneme teda. Ok, Kambodža. Takže nice. To bude taky asi rychlý, si myslím. No si bych tam dal, zkusíme tam dát toho Surfio. On se to jmenuje jinak teď, ale počkej, ale byl to, jo, on je vylepšený, že jo. Tak, tady to je docela taky dobrá, jakože, ale je drahá, no. A ten ubrák je tady mega drahý, kámo, ale zase si myslím, že je docela dobrý. Je na červený a na aku a má area attack, což je mega dobrý, kámo, protože normálně ubrak bez area attacku je fakt špatný, nebo není jakože špatný, ale prostě když má area attack, tak je mnohem lepší, páč jakože bouchá do těch víc těch víc koček najednou, že jsem chtěl říct. Pěkně. Vůbec neumím mluvit hochu, protože jsem teď trošku nenatáčel videa, nebo trošku. Nějakou chvilku jsem netočil videa, takže moc neumím mluvit. Takže se to bude muset vylepšit, což znamená, že bychom mohli vydávat víc Battle Catsu třeba. Pokud byste chtěli víc Battle Catsu, tak
Napište do komentářů, já se pokusím vám to splnit. Takže uvidíme, jak to vyjde. A teď tady porazíme, si myslím, Filipíny úplně v pohodě. Nice. Pěkně. No, kdybyste se divili, proč se občas seknu a nemluvím, tak je to tak, že tady tradím v Trading Plaze v Pet Simulatoru. Takže... takže se občas trochu seknu. Ale pokouším se tady vytradovat nějakýho krásného hudískosa, kámo, jsem chtěl říct. Ale to prostě, nevím, jestli mi to půjde. Momentálně mám 48 bilionů, kdyby to někoho zajímalo. Takže nějaký hůč se možná povede. Tak a teď zpátky k Battlecatsu. Máme tady Japonsko, takže to tu úplně rozmlátíme, hochu. Narvu tam všechno. Možná to vylepším, protože když to vylepším, tak se mi to načítá rychlejš. Což je dobrý. Pomy. Let's go. Easy. Přemýšlím, kdy se seknem. Protože zatím nám to jde v pohodě, ale bojím se, že přijde chvilka, kámo, kdy se mega seknem a nebudem vědět, jak dál. Doufám, že se to nestane, ale obávám se toho. Tak vyhráli jsme. Pěkně, jdem na Austrálii. Takže nice. Půl tisíce hápek má bejska, což by mělo být v pohodě, si myslím ještě. Podle mě se sekne třeba jako až tak za 5-6 těch stagí. Takže uvidíme. Ale... Tam dáme toho Surfyho, dáme tam artistu. Dáme tam nějakou Wallcatku. Dalšího artistu, další volketku. Nice. Máme tam narkomana. Dal bych tam swimra ještě jednoho. Tak, teď si myslím, že je to v pohodě. Nice. Tak, a teď se vrhneme na Singapur. Takže jdeme na to, uvidíme, jak to dopadne. Přemýšlím, dáme tam zase toho, dáme tam zase... Swimmera, teda Swimmera, dáme tam Surfyho, protože ten to docela potahá. Takže nice, už je tam můžeme dát. Zase bych tam dal tady ty artisty, protože ty jsou docela dobrý. Takže nice. Ok, dáme tam nějakého vikinga, artistu, volketku, normální ketku. Ok, fajné. Fajné. Tak. Máme tam toho Swimra, on je docela rychlej, kámo, takže myslím, že to rozbombí. Dáme tam ty narkomany. Artistu, dáme tam narkomana, nějakou voketku, normální ketku. Fajné. Nice. Fajn. Výhra jasná, hochu. Úplně jako docela v pohodě, si myslím. A vrhneme se na Maledivy. Jo, už nám dochází energie, což není úplně nejlepší. Ale myslím si, že to ještě chvíli zvládnem. Tak, dáme tam zase tady Surfyho.
protože ten je docela dobrý. Dáme tam to do artistu. A narkomanka bych tam dal pěkně. A nebo ne, dáme tam toho swimra, protože ten je docela dobrý. Bych si to vylepšil. Nice. Okay. Prasátkos. On ten bude docela v pohodě, si myslím, prasátko. Nice. Je dole. Tak dáme tady toho Rink. Jo, on tam ani nejde pěkně, no. Tak, jako poslední si tady dáme Indii. Zbytek budeme se pokračovat v nějakým dalším videu. Takže pokud to chcete co nejdřív, respektive ve čtvrtek, tak dejte like, napište do komentářů, že ho chcete. Klidně vám ho dám. Tak, klidně ho vydám. Jakože ve čtvrtek. Takže to napište do komentů, protože aspoň budu vědět, že vás to baví ještě. A budu to vydávat častěji. Tak, teď zase počkám na Svimra, protože ten to docela tahá, si myslím. Takže pomy. Teď dáme zase toho artistu, protože on je docela rychlej, takže to dává. Nice, výhra. Tak, ale pro dnešní video by to bylo všechno. Můžete dát like, odběr, sdílet a jo, pro dnešek všechno. Takže zdar.